Začínající normalizace ruští vojáci okupující Československo na hradě Gustáv Husák a nedaleko jeho sídla byt plný intelektuální energie mladých žen, lidí, co něco znamenali a dekadentních večírků. Do kin jde nový film Pražské orgie podle stejnojmenné knižní předlohy amerického spisovatele Philipa Rotha. Film natočila režisérka a scenáristka Irena Pavlásková. Vítejte. Dobrý den. Secret police probably. Secret? Co jste si napsali vy sami? Háři jste lázi! Good morning, sir. Go! Call the police, please. I was followed. I shook him before I got here. I hope I wasn't wrong to come here anyway. Look, dear one, you want a ticket out of Czechoslovakia? Maybe I want you, dear one. Není ve filmu málo orgií. Vím, že některé diváky z týmu DVTV to trochu zklamalo. Myslím to v nadsázce samozřejmě. Že je málo orgií. Že tam je málo orgií. Já kudy chodím, tudy říkám, že to nejsou orgie v pravém sexuálním smyslu, že to jsou orgie přenesené, že to jsou orgie o, že to je výpověď o stavu společnosti a že se to dá brát jako nějaká metafora, tak mě to je líto, pokud jsem někoho zklamala, že tam málo sexu, ale já myslím, že erotických filmů je dost na trhu. Ano, pražské orgie jsou tedy spíš popisem doby než orgií. Jak věrně film tu dobu zobrazuje? Přece jen je to příběh dvou dnů v Praze očima amerického navíc novináře. Je to právě tak, že jsem jako ctila pohled toho cizince, teda amerického autora, tak jak vnímal Prahu, jak vnímal Československo. Já jsem tu dobu zažila, byť jako dospívající děvče, takže mě to konvenuje, mě to odpovídá. Do bytu jsem nechodila. Ne, do bytu jsem nechodila, ještě jsem tam, ani jsem nebyla nikdy zvaná, takže ne. Byl vtip. Venuše Samešová, která do bytu jako velmi mladá chodila, vzpomíná na své knize na legendární večírky, o nich se dodnes tolik píše. Prošli jsme celým bytem i prostornou koupelnou s jemným osvětlením doménou Marty, když se měl konat večírek. Nahnala dívky do koupelny a začalo to švitořivé převlékání do pánských, ale i zdobnějších dámských košilek. Košile kolovaly v rukou nahých dívek váhavě dokola, protože každá košilka byla trochu jiná a já jsem pobaveně čekala, která na mě zbude. Tolik citace. Jak jste balancovala vy právě s mírou sexuální roviny celého toho příběhu? Ono právě pro ty čtenáře, kteří znají knížku, tak oni vědí, že tam těch orgií moc není v té knize, že jakoby vyloženě sexuálně erotických scén tam téměř nejsou. A já jsem vlastně se nechala inspirovat vyprávěním pamětníků, kteří mi vyprávěli, jak to na těch orgiích chodilo. A podle té míry toho či onoho člověka, ty zážitky byly různé. Někdo, kdo říkal, kdo tam si chtěl jenom pobavit, se přišel pobavit, ale byly tam i docela některé bouřlivé a docela i někdy takové zvláštní, dejme tomu skupinové sexuální záležitosti, do kterých ale byly bohužel zapojovány i třeba hodně mladé dívky, třeba 15-leté, a to jsem, tady tou cestou jsem určitě nechtěla jít. Jo. Takže já jsem se držela k Philipa Rotha a částečně jsem se nechala inspirovat pamětníky. Ano, a tak to byt popisuje tedy Venuše Samešová. Byl to byt jako z pohádky o Aladinovi a jeho kouzelné lampě. A do takového bytu patřily pochopitelně nejméně dvě přítelkyně, taky mu stály po boku a mile se smály. Vlastně se smála jen jedna, ta mladší, Maruška, v bílých podkolenkách, starší Marta se tvářila spíš kriticky. Jakou roli v tom příběhu hrály ženy? Byl to opravdu i pro ně únik z nesvobody do jiného světa? Kdy zase mluvíme o těch večírcích. Mm-hmm. A vrátíme se samozřejmě i k jiné rovině. Rovina je neodmyslitelná. Určitě. A právě každý si v té době hledal, nebo každý, jako mnozí si v té době hledali nějaké území, nějaké malé svoje území, kde se dal dýchat, kde mohli být svobodní, kde si mohli říkat, co chtějí, kde mohli dělat, co chtějí. Takže my to můžeme ty večírky brát taky jako hledání, jakoby brát tu polohu, že je to hledání svobody, hledání nějakého odreagování, zapomenutí, dejme tomu, na nějaké starosti. Takže dá se to brát i jako podobenství, i jako normální zábava lidská. Ptala jsem se na to, jestli to tak podle vás, toho, co se zjistila, bylo tak i pro ty velmi, velmi mladé dívky, jestli oni vlastně vůbec věděli, co se kolem ní děje. Já se s těmi mladými dívkami, co tenkrát tam chodili, byly úplně mladičky, ještě nemluvila. Mm-hmm. Jsem vlastně mluvila s lidmi, kteří už v té době byli dospělí a nějak tak jako věděli, co dělají. Takže, ale zprostředkovaně vím, že to mohlo mít a některé i docela jako zásadní takový vliv životní. Neblahý. I to tak mohlo být. Co pro vás bylo v prvním plánu, pokud to tedy nebyla ta sexuální rovina?
Pro mě to byla především výpověď o společnosti, o lidech, kteří se dostali pod tlak, kteří se dostali vlastně po té sovětské okupaci pod tlak společnosti, tlačil na ně režim a který samozřejmě ovlivnil osudy strašně moc lidí, deformoval osudy lidí, deformoval charaktery lidí. A pro mě bylo zajímavé vlastně se podívat, jak se kdo vypořádává s tou situací. Kdo vzdoruje, jak vzdoruje, jestli vůbec vzdoruje, nebo to všechno vzdal, nebo cynicky komentuje jenom tu skutečnost, nebo dokonce i třeba s režimem nějakým způsobem kolaboruje. Co převažovalo? Tak já si pořád myslím, že většina lidí se nějak tak držela, aspoň tu vnitřní čest svoji si držela, že prostě měla svoje mantinely, přes které jako jít nechtěla, nemohla, jako vnitřně nemohla. Tak si myslím, že těch lidí byla většina, ale zase tady bylo hodně té mlčící většiny a jak se říká, ten, kdo příliš mlčí a neozve se, tak jako kdyby se připojoval k tomu zlu. Českému rozhlasu jste taky řekla, že vás vlastně sexuální scény nebaví točit. Proč ne? No tak... tak si člověk si přijde jako takový šmírák, takže když má jako říkat víc vášně, míň vášně, jemněji, vášnivěji, tak to není jako, necítím se jako, ale na druhou stranu je to neodmyslitelná součást našich životů, takže pokud má smysl ten sex nebo erotika, pokud to má smysl, pokud to dotváří ty vztahy mezilidský, tak si myslím, že to má nezbytné místo i ve filmu. No to natáčení taky asi není moc erotické, to musí být opravdu řemeslo. Ne. Řekne, erotika jde stranou. Mravní chaos. Když dlouhodobě člověk takto žije, může to s ním nezamést? Podle vás, váš pohled na to? Já si myslím, že když člověk žije dlouho v tom, že nemůže říct nahlas, co si myslí a když to v sobě potlačuje, když se něco jiného říká doma, něco jiného říká venku, takže to nemůže nenarušit ten charakter člověka. Když se ještě podívám na únik z tohoto třeba právě cestou sexuality, aniž bych chtěla moralizovat, každý z nás máme toho svého na hlavě dost, ale mě zajímá skutečně váš pohled na věc. Pokud se velcí muži chovají divně k ženám, tak dá se to oddělit? Mohou potom být velkými morálními autoritami a nositeli vysokých hodnot? Když se chovají špatně, záleží na tom, jako co to nebo bereme špatně. Nebo i když třeba se žena divně chová k muži, jestli pak může být... Já si vůbec myslím, že celkově, když se někdo chová divně k někomu, že to je špatně, když někdo využívá svoji sílu nebo svoji pozici a využívá toho k tomu, aby ovládal někoho jiného, to si myslím, že vůbec jako zásadně, že je špatně jako mezilidsky. Ať už to dělá muž vůči ženě, nebo žena vůči muži. Takže podle vás se to oddělit nedá? Nemůže být člověk nějaký v soukromí a potom být nositelem vysokých hodnot, velkou morální autoritou? Takhle, to si myslím, že se to dá oddělit. Mm-hmm. Jako někdo může být geniální spisovatel, geniální výtvarník a třeba ve svém soukromém životě třeba dělá věci, které se dají označit jako amorální nebo nepříliš morální. Dá se oddělit jeho tvorba a brát se jeho tvorba jako něco výjimečného. Ovšem, jako když berete toho člověka samozřejmě jako celek, tak to nikdy oddělit nejde.